Mistřík Republik 2023 se stává Justýna Zimová! Justýnko, ty jsi právě zvítězila v soutěži Mistřík Republik. Bylo to tvoje přání a je to tvůj vysněný titul? Bylo to moje největší přání, a takže je víc než vysněný. Miss World je vlastně hodně charitativní soutěž. Angažuješ se v nějaké charitě, nebo čím bys se chtěla zabývat? Ano, jsem součástí organizace ADRA, kde jsem si také adoptovala na dálku Shonjoe, což je malý chlapeček z Bangladéše, takže bych chtěla jít určitě tou cestou pomoci dětem. Myslím, že Justýna je takovej symbol čistoty, energie, pozitivna, smysluplnosti, když se s tou ženou bavíte, protože ona opravdu má, nejenom, že má všechny pohromadě a je krásná, ale ona opravdu je inspirující a je to slečna, kterou jen tak nikdy nenajdete, takže já velmi ráda říkám full paket, to znamená, že má všechny prostě věci k tomu, aby mohla nejenom krásně reprezentovat ve světě, což je důležité, ale aby konečně Česká republika měla i nějakou velmi zvučnou ženu, která chce být nejenom Miss, ale má také větší ambice, protože Justýna už teďko natočila druhý svůj film, teďko budeme další film natáčet, takže opravdu je tam toho hodně, co ona může nabídnout, i jako moderátorka si myslím, že by mohla obstát, takže toto teďko bude nějaká naše cesta. Světová soutěž Miss Grand International je jedna z největších soutěží a oni dali vlastně všem národním ředitelům takovou podmínku, že musíte dělat separé finále nebo nějaký crowning moment. Je to opravdu velká soutěž, která pochází z Thajska. Vyhrála vlastně dívka, která dneska večer už potom nesoutěžila, proto celou dobu jsme měli letos 11 finalistek, protože dívka, která obsadila titul Miss Grand Czech Republic 2023, tak už potom dneska večer nebylo a bylo jich pouze 10 těch finalistek, které potom další 4 korunky vlastně pojeli. Naše dívky měly opening show s Monikou Bagárovou, pochopitelně měly večerní šaty neboli evening gown v Czech Republic a také promenádu v plavkách, nebo chcete-li bikini herant. Speciální fashion show, kterou ty si vlastně zorganizoval a navrhl modely, jestli se nemýlím. Částečně je tomu tak, nemýlíš se. Já se na této kolekci spolupodílím, protože nese dvě jména, Dolce jak moje, takže Dolce Terza nese tato kolekce jméno a značka, vlastně je to poměrně nová značka. Já jsem navázal spolupráci s českou značkou Terza, propojili jsme se a děláme i oblečení a šperky